To nebyla ona. Já jsem řekla, že radikální ne, teda. Já jsem řekla jo. A tady je vidět, kdo je silnější, kdo vyhrál. No, já jsem se podvolila, ne, tak. Společně jsme tady kvůli naší knize Sedmi lhářky, kterou jsme společně napsali a vydali. No, ono to jsou dopisy veřejný, protože to je vlastně blog, který jsme si začali jen tak omylem psát a vznikla z toho najednou kniha nečekaně, takže vlastně jediné, co bylo naším úkolem, bylo dát ty příspěvky dohromady. I to nám opravdu hodně zatopilo, ale jako, jak jsme to zvládli vlastně hrozně rychle, během měsíce. My jsme dostali takový požadavek z nakladatelství, že to má být jako rychlý, tak jsme to zvládli. To je tolik věcí. Ovšem. Skoro ovšem. Spíš o čem si nepíšeme, možná by stálo říct o to. Hm? O politice si moc nepíšeme. Občas, ale i to jako padne, ale spíš si o politice nepíšeme. No, obě nás můžete vidět v divadle Studio 2. A mě ještě ve Viole, ale jinak. Tak ještě ve Viole. Mě teď můžete vidět ve filmu Já, Olga Hepnarová. Bereniku. Žádný filmu neuvidíte. V ulici tě můžu vidět. V ulici. Ale jinak teď hrajeme v tom Studiu 2 v obě a já tam teď budu mít premiéru Čtyři sestry a potom Šíleně smutnou princeznu s Hanzou Krausem. Ten tam taky bude hrát. Jsme ty kamarádi. Teď se budeme kamarádi, konečně. Nevím. Já se těším moc. Já se těším teda hlavně na hosta, co bude po nás. Já to je taky. No. Já se těším na Honzu Krause.